Tak. Spodek mě tam pust. Kde? To už si takhle víš, ten spodok. To rozsáhne, prostě to roztrhne. To prostě dělá, musíš ten správný přizvuk, jo? Jo? A to zase to neprostě. Ještě jsem neviděl, že to je to. Kolině, to je poprvé v životě. V životě. To budu teďka skoro jako ostravačka. Tak. Počkej, já už to musím dostat. Dej, kopilám to ti, pojď tam, dej, kopilám. To je ostatní. Já bych prostě, ne, já prosím spodek, mě tam dělej. Tak já budu dělat spodek. To jsou to ještě více vážná věc. Protestujeme proti nespravedlnosti ve společnosti. A to z tebe musíme tak ti povídám, hej, to byla otca, hej, to byla otca. Je to jiný charakter, než to na slova. Budu Ela Farna. A já bych mohl být Ela Farna. Já jsem taková krásná divčina skoro. Já jsem mohl. Já jsem maskovaná. Ne, musím mě vždycky každý, počkej, já se ty super práky, ne, jak se říká těmno, kalhotům, co se nosí tak akorát, aby nespadly. Na strávačku. Ne, takže jsou ty kalhoty tady na bez, bokový, kalhoty musím mít akorát. Ne, to musíš mít rozklad správně, ale tady to musíš mít kratočky. Tady to musíš mít takové kratočky, ne? No, tak to já to... To byste nějakou jinou písničku na to repování? Ne, já si myslím, že... Ne. Ještě něco Tak to zkrátíme. Kalhoty zkrátíme, aby jsme měli petěrňačky. Ale budeš dělat spodek. Můžu dělat spodek. Ale to musíme teďka. To je popiček. Okolo hezoně. Se tam koně. Zaskejte. Okolo hezoně. Pasou se tam koně. Dej kobila. Dej kobila. Krásně mi to dělal úplně. Jo, dobrý. Jo, pom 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 ale prosím tě, to musí tak já si dám pomalejší základ, Tak jo, předví. bude pomalejší základ, já ti dám teďka melodii, Presleyho, ještě romanticky, Presley umí, ještě, to musíš ten mikrofon a přijímat i ty. Pasou se tam koně. okolo se voně, pasou se, div se nespasou, okolo se voně.
povídám, co ti povídám, dej